Tomča. Čau lidi, vítejte u dalšího videa a já jdu do restaurace s Radkem. Čau. Takže tohle to bude nejvíc a určitě vám natočím nějaký jakože jak ochutnáváme jídlo a já to nějak zkusím zařídit a bude to nejlepší video na celém mém kanále. A ten restaurace je pizzeria. Já si tam dám pizzu, ty mogo. Hej, já si tam dám Havaj. Pizzeria Bella Vita. Já tam dám Havaj. Hej, napište mi dolů do komentářů, jakou pizzu máte nejradši. A my si to přečteme. Já mám rád Havaj. A já miluju šunkovou pizzu. Já Havaj. Havaj je prostě nejlepší. No takže napište dolů do komentářů, jakou pizzu máte nejradši a my to ohodnotíme. Takže určitě se můžeme těšit na to. A my už jdeme tady. Jo, jsme ve Vratislavic. A tady je dopředu nějaký kluci. Jo, prostě zase nikdo. Prostě no. Jo. Ale už se blížíme k restauraci. Jo. Tohle celý jsme ušli. No. Ty vogo. Hej, tady je fakt zima. Hej, ale my jdeme sami s Ráďou do restaurace. Ani bez rodičů jdeme, takže jako jsme sami. Protože tady je nějaký dvě kluky. Ne, ale už jsou za barákem tam. Jo? Je strašná zima, hoši. Rádi počkáme tady, pojďme. Je tady zima. Hoši. Musíme tady počkat, protože nám je zima. Hej, tohle jsme celý ušli. Hej, ale už se blížíme k restauraci. Vidíte to? Restaurace. Tady, počkej. Tady, to bílý. To je, kamo, actually. Hoši. To je fakt zima. Já se podívám, kolik je, hoši. Kamo, neříkej mi, že je minus kolik. Ale já se podívám na mobil. A je 5 hodin 2 minuty. Jo. 5 hodin 2 minuty. Takže a my jdeme do restaurace, hoši. A už my jsme trošku tam. Jo, my už jsme tady. Jo, takže počkej. Takže 5 hodin 2 minuty jsou a my jdeme do restaurace. No nic a my vám ukážeme ochutnávku, jak to tam mají udělaný dobře. A sladoučky. Čau lidi. My jsme tady na ten restaurace a tam je. Ahoj. A tam je strejda, tam je táta. Nazdar. Byla tady první, ale my jsme první. A byla poslední. Já jsem poslední. Můj táta byla jako želva, fakt. A taky strejda. A my jsme rychlejit, fakt. Mě tam je. My naspídovaný. Že jste mladý ještě, my už jsme starý. Ne, my jsme rychle jít a ty dvě, ty seš pomalý. My jsme dvě želvy, ale my zase máme pět. Takže my počkáme na pizza, já mám ten salámy velkého. A to má ten Hawaii pizza. Co máš? Pizza Havaj. Natočím video. Jako jak mám Havaj. Taky bude na můj kanále. No, teď už mám nový kanál. Takže koukejte. Já mám ten salámy pizzu a Tome má ten Hawaii pizzu. Čau lidi, už mám tady Havaj. Jo, vám ho ukážu. Jo, takhle vypadá Havaj. Havaj takhle vypadá, je to můj Havaj. Já si vás tady nastavím. Jo, jdeme udělat ochutnávku pizzy. Tohle to bude nejvíc. Takže utrhneme, je to fakt velká pizza. Jako ještě větší než pneumatika, fakt jako.
Jak chceš tam něco vidět? No, dobrý. Prostě pizza. Akorát, že tam nebyl ten ananas. Jen tady. Tady nebyl. A já taky mám moji pizza, to je ten salámiho. Je to ze šunkou s ananasem s nějakou omáčkou. Je to fakt dobrý. Je to chutná. Doporučuji. V té restauraci ananas. Mini pizza. Je to chutná. Ananas je prostě dobrý. Vypadá taky tenký. Fakt dobrý. Dáš mi taky? Taky. Jsem to zkazil. Tak ahoj a bude to snad dobrý. A určitě udělám zase další ochutnávku, když mi napíšete dolů do komentářů. Čau.